Strava 2. Nemá. Klouže. Ty jsi sklouze, že? A trochu jenom. Ty jsi to jel píčo úplně, jak se samosvorem, vole. Ty jsou dobré bomby, se mi to líbilo. Měl jsi to v ruce, takže dobré. A je to trošku lepší, ty gumy teď. A tak je to mokré, tu to ještě cítit. No, Pavora ti neujede. Ještě jede ti pomalu. A ten mi neujel ani předtím, ani na suchu. Mě zdržoval úplně. A i ten červený, co tu byl. Jak jsem ho s Míšou zrovna. Čeho, já jsem měl na něj nervy. On na rovinkách byl plně dobrý, ale v zatačkách jsem ho dával úplně. Tu Audinu. Ten jede bomby. Moc výkonu. Teď ho dáváme. Ale to je dobré, že to fakt člověk zkusí na tom mokru. To není špatné, že poprčí. Jako kdybych stál celý den, tak jsem na strany, ale to je dobré. No právě. Si to fakt zkusíš, co to auto zvládne? Musím vyzkoušel oba dva scénáře. No. Kdybys narazil do té pneumatiky, tak máš KO předek jako. No, ona bude těžká. A jak to drží teďkom, lépe? Lépe, ale furt to klouže, jako tam ty drželi úplně jinak jako. A myslíš, že jsou nějaké lepné semislíky, anebo? To jsou jako lamomy, ale to je spíš, semislíky na mokro prostě nejsou dobré. A ještě ne tak světé semislíky, oni jsou světé jako. Tam není vzorek žádný už. Vzorek potřebuješ jenom na vodu, přesně. Vodu. No a to je co? Není už. Počkej, příště to projedu bez té kontroly. Jo, to udělám. On ti to i zadek, ne? No, mi to právě vypne. Já to neprojedu vůbec. Takže dám rukáv a projedu to bez toho. Trénovat. Je to lepší? Pičo. To už tě nevídá tak moc. No. Ale je to těžké uřídit, jako. Já teď šlapnu a tak to začne dělat úplně pičoviny. Já to zařem gumy takhle. Jo.
Tak mám to tam tak projet? Rukavem? Tam tu? Jako teď mi to přijde trošku... Ano, teď, ano, předtím jsem tu jel... Tyhle jako gumy můžu zlískat aspoň. Ale u těch pořadatelů bacha. O to nemůžeš driftovat. Já nedriftuju, já jsem se sklouznul a moc výkonů. Nemyslíš, že to drží čím dál líp? Jo, drží, ano, souhlasím. Tady ještě nic moc. Ale je drží, ano. Co? Ať tě nezjebou. Jo, dobře. Tam vepředu už moc ne asi. Co? Že vepředu moc nedriftuj. Na těch podmínkách. Viděl jsi někdy před rokovku driftovat? Teď nemusel ani na řádě. Ne, teď ne. Tak teď si to aspoň užiju bez té trakce, protože předtím jsem to dělal, je drží to líp. Jo, to už je cítit, to už ty vole. A že ty to vzdali už? Drží to lépe už. Čo? A ty točíš? Točíš. Já točím, jo? Točíš. Tak to bych už mohl jet pilu, ne? Ty píčo. Tak to bylo. Tak, vole. Tak to bylo. Ty píčo. To tam jede. Natočené to máme, ne? Jo. Ale zadek prostě jel bokem, a já jsem to už s tím nezvládl pracovat. Tady mi přijde, že to drží dobře. Ty jsi to neuřídil volantem, ne? Ne, neuřídil, já jsem byl překvapený. Mně přijde, že to držíš jednou rukou, tak... Blběš, musíš volant. Asi jo. Já nechci driftovat, já se bojím. Čekám, že ne. Ty se myslí, vypadá, že drží a najednou sklouznou a tam ty gumy to neudělali třeba. Ne? Tam jsem to furt jel. Ale tak ty si nejel tak bez kontroly trakce jak můj. Takže nevíš.
to špatné. Jestli myslíte, není to úplně hrozné. Teď mi to přijde, že to drží podobně, jak předtím, na suchu, ale... Chtěl vidět, jak jsi jezdil s těma normálníma, protože přijde, že to drží úplně dobře. Na to, jaký to má výkon a... Jo, jako... Jo. Pojď se vaťáno. Když chceš šetřit gumy, které máš rád, tak je to lepší bez. Tak to hrajeme furt, jako. Ale mi to je jedno, ne? Tady ty gumy mě zlískám, že? Ale je to lepší bez, určitě. Jen to musíš umět uhlídat, no. Ani se nelepí na paty. Co? Že nikdo nás nepředjel, ani nelepí na paty. Takže já si myslím, že jsme rychlí. Teď to bylo dobře. Aha, teď jo, teď si myslím. Ale tak jsem rád, že jsem ty gumy zkusil, protože teď už si to užívám. To drží jak si. Já nemám ale plyn nepoužívám, já to jenom honím otačkama. A je to lepší, než to tahat tím krouťákem. No jasné. Jak to tady přeženeš tím plynem, tak ztracíš. Když mi to přijde, to drží jak svině. Drží. Tady neměří nikdo čas, že? To bylo zajímavé. Teď víš, jestli se zdokonaluješ nebo ne? Teď jsem to postrál. Teď se nedokážu soustředit.
moc, no. Kurva. Jsem brzdil hodně. Ty pičo, dobré. No, takže v tom propluzu. Aby se ty kola tak nechytly. Bylo na mě moc rychle. Dobré. My furt točíme? Jo. Brzy nekopou, to je zajímavé teď. Prostě, tak nevím, čím to je. Asi je to dobré. Já myslím, že tady to všechno tak kope, že to ani nevšimneš. A to je možná pravda tež. Ty pičo. Cože? To mega dobře projel. Čo, nechce se mi prodávat to auto nakonec? Prostě baví mě. Podvozek vůbec není špatný. Hej, já mám 13,5 litru spotřebu, to není hrozný. Hej, to není vůbec špatný. Hej. Na okruhu. Čas držuješ mi, kamo, ale... Dobré, dáme chladící a... Ale že to dali ty gumy tak jakože. Aha. Že jako... Kamo jeď, ale... Oni jsou fakt na piču, protože jako fakt to najedeš a na piči auto. Jebu tě. Chceš se zdržet na chuj? To je ruka. Jo?
piče. Nebo to špatné. Tak jo, ty se myslíky byla dobrá volba. Sice